Ale stejně tak je to, čím to je, že jste tak dobrý? Jo, no tak jak jste vyjmenoval ty úspěchy, tak tady ty všechny jsem vlastně získal před tady to medailí. To byla vlastně dlouhá cesta. Že jste tak dobrý? On vlastně začal děda s tím sportem, jako vybral si tady ten sport pro nás. Nejdřív byl jako první svěřenec jeho taťka, s kterým se jako dostal na olympiádu, no a pak nějak jsme to jako převzali my s bráchou. No ale že jste to převzali dobře, to kde kdo převezme a je 95. Jasně, ale... Jasně, chápu, no. Asi že... dobrý systém, no, má proto cit pro to trénování, on je hrozně takový sečilej, že si furt něco čte, jako v jeho věku, furt no, ale musí zajímá. To být ještě synergie toho, ty síly, ty dovednosti, ne? Mm-hmm. Nebo co? Možná i nějaký talent tam třeba, no, od těch rodičů, který taky, jako taky pádlovali. A pak jenom jako to... A vy jste už jako malej třeba si takhle dělal, když jste byl v kočárku nebo tak? Vůbec ne, vůbec ne. Já jenom, jestli to není ještě geneticky přenosit. Mě naopak samozřejmě klasika jako puberta spíš, když tak pojď na tu kanoistiku, tak já říkám, ani náhodou, jako nejdu tam, že jo. No, takže jste... já jsem spíš tak jako hokej si hrával. Jo, jste začínal s hokejem, jo, jo, no. Ale pak jste nakonec se nechal trošku přemluvit. Jo, jo. Ta parta lidí mě tam chytla, že fakt jsme tam byli jako kámoši. Přesně, u té vody to je takový fajn, všichni si tam tykáme. To zaujalo mě, že to tak jako vzruší lidi, nebo tak ono to asi tak nevzrušilo, to vytvářejí ty sítě a takový. No, tak asi u chlapů to není, asi v dnešní době ještě jako úplně normální, ale no, na druhou stranu jsem to už viděl, už jako to... někde, že... Tetovačky máte nějaký? Jo, pár. Jo, pár. Ale... Kolik toho máte asi? Jo, já nevím, třeba pět tetování. Pět, jo? Jo, jo. Jako taky pro štěstí nebo jenom pro provoz? Já jsem si dával tetování vždycky, když jsem mi povedl nějaký závod. Tak no jo, tak vy to máte blbý, že hodně vyhráváte, tak jste celý... Pak jsem o tom musel odpustit, no, když to řekl takhle blbý. Pak už to nebylo kam dávat, že jo? Ne, to já zase tohlik toho opravdu nemám. No to je krásný a to máte, no to se napíte. Já teda můžu vyprávět, jak jsem jezdil s klukama v kočárku a myslel jsem na kanoistiku, no ale celkem to nikoho nebude asi zajímat. No a teďko, když se takhle vyhrál, tak vy máte ještě pár let na to, abyste vyhrával, ne? Tak mě je vlastně 31 a co takhle sleduju, tak jsou nějaký olympijští vítězové, které mi jako 35, 36, 30. No do 40 některý. Jo, no. Klidně, ale... Já to jako takhle nějak neřeším, jako ať mě to nějak prostě bude bavit, asi, tak to nějak dělat budu, ale nepřemýšlím nad tím. A tady to teda... Tady to ví, co? Všim si z toho, co se stalo? No, opravdě rád si rozbil držku, no. Ale ne, na druhou stranu, tak jako v síle to není přece, nebo... Je důležitá, že jo? To není možný, jako že by slabý byl dobrý. Takhle. Jako může být taky slabý dobrý, že to je hodně o té technice. To by mě zajímalo teda. Že to hodně o té technice pádlování, no, jak my říkáme, jak cítíte tu vodu, jestli rozlišujete, jestli je prostě těžká, lehká, takovýhle věci. Ale já jsem spíš třeba takový silovější typ, že rád jako si zajdu do té posilky a že rád tu jako vodu cítím. No dobře, ale těžká, lehká, jako jak těžká, lehká? Těžká, no, těžká voda, to je v atomový elektrárně, ne? Nebo... No. Já třeba trénu na Labi, a to je takový jako lehce špinavější, tak no dobře, mi přijde, že je těžší prostě ta voda. Ona je těžší jako svinstvem, jako. No, já si to myslím, já neznám samozřejmě. No ne, ale tak to je takový výraz, těžká voda, lehká voda, jako to se také říká mezi... Jo, mezi kanoistama se to říká, no, že těžká, jo, lehká. Že a co je taková lehounká voda, hodně lehounká? Třeba my máme závodní kanál v Račicích, to je kousek vlastně od Mělníka, tam závodíme, jak my, tak veslaři, a tam je relativně jako čistá a i pro mě jako nějakým způsobem lehká, no. Takže já, když přejedu z toho Labe do těch Račic, tak je to pro mě takový jako lepší, že jsem na té lehčí vodě, že jsem víc natrénoval na té těžší a pak jsem si přijel za závodit na tu lehkou. No a teďko... To je zajímavý. Tam je teda krásný v tomhle sportu aspoň to, že vidíte, jak jsou na tom ty druhý, že jo? Já se snažím moc nekoukat, jako, ale tak nějak periferně vidíte. Naštěstí na olympiádě já jsem moc nikoho neviděl, že všichni byli za mnou. No to se nedivím, no. Tak to bylo jako super. Vy jste potřeboval mít zpětný zrcátko vlastně. Jo, jako sešlo se to hezky, no. On měl brácha den narozeniny, tak jsem říkal, že mu musím dát. To bylo krásný, no, ale tak ono se říká, že to jsou jedny z nejnáročnějších sportů, všechny ty. Já myslím, že všechny sporty jako obecně jsou náročné. Obecně, ale ty vodní, ty veslařský a kanoje a kajaky, jo. Že to všechno je. A já jsem koukal tady, jak vy jedete, tak vedle vás jede na kajaku, že jo? Mm-hmm. A jo. Proč? Proč jede na kajaku vedle mě? Vlastně spolu trénujeme, no, že to je vlastně jako Michal, který k nám jako přišel a... On přišel s kajakem k vám. Přišel k nám s kajakem. A řekl, já mám kajak a rád bych si vedle vás zajezdil. Nebo... Jo. A třeba ze začátku nebyl úplně tak dobrý, když k nám přišel, no, a teď to... postupem času jako se zlepšuje. No. Já jsem ho jako předjížděl a teď už on jako předjíždí mě, no, bohužel. No, tak protože on jede tohle. Jo, to by mělo být rychlejší. On má obou ruč. Obou ruč, přesně, já mám jednoruč, no.
Je to tak. No, ale tak úspěch to je velkolepý, že jo, olympiáda. Jo, tak jako pro mě, jo, já jsem vždycky tak nějak o tom snil, že minimálně tu jako olympijskou medaili, že bych mohl přivíst, ale každý jako sní o tý nejcennější. No, to je jasný. Zlatá je prostě zlatá, tak jsem rád, že to vyšlo. No, sice až na třetí pokus, ale jsem... Krásný. Jako, a kdybyste to nedělal, tak co byste dělal? No, se mě neptejte, prosím. No, to jsem se právě zeptal už, takže to je pozdě. Já nevím prostě, no. Já se věnuju tomu sportu jako tak nějak od dětství a i v té škole jsem jim tak jako naznačoval, že prosím, mohl bych spíš jít na ten trénink, než na tu zkoušku. No, to je jasný. Na začátku mi to jako úplně moc nepovolovali, ale pak jako pochopili, že úplně jako škola není asi ta cesta a pustili mě a za to jim jsem teďka vděčný hrozně moc. No a vy byste mohl dělat něco kolem toho oboru, kde jste tím pojmem, ne? Jako kolem kanoistiky, lodí nebo něco. Nabízí se to a samozřejmě většinou všichni jako jsou pak trenéři nebo tak, ale tou cestou se já zatím asi jako úplně nechci vydat, protože ten trenér má vlastně skoro stejný život jako ten sportovec, protože jste furt na soustředěních, nejste s tou rodinou a tak. Tak můžete prodávat lodě aspoň. Uvidíme, no. Jako zatím nemám tuhle cestu. Tak proč by nemohl prodávat lodě jako? Vidíte, to se rozesměje. No. My nevěřej prostě, že bych mohl. No, tak druhá věc je v tom oboru, kde jste pojmem, samozřejmě je šance na lepší komerční pozici, než když začínáte někde úplně znova. No, ale tak to mě tak jenom napadlo. A druhá věc je, ono taky fyzicky musíte být v dobrý dispozici, že jo, kondici. Jo, tak... K té kanoistice nepatří samozřejmě to, že já si jenom pádlu na té lodi, ale jakože posilujeme, běháme, v zimě jezdíme na běžkách, chodíme plavat, že máme toho fakt jako hodně takový rozlet a to mě na tom vlastně i baví, že to furt není čistě jenom o tom pádlování, ale že jako umíme i jiné věci, co se týče toho sportu, no a doufám, že nejenom v tom sportu, no. No ne, tak ona na druhou stranu Češi mají hodně rádi řeky, jezdějí na těch, tak tam něco by se našlo pro vás určitě, nebo najde v budoucnosti. Jo, já úplně jako tady ten vodácký jako lifestyle asi nemám rád, jsem nikdy nesvítil. Takový jako, suchozemský, jako jo. No, jako ne suchozemský, ale prostě k tomu vodáctví patří jako i jiný vody prostě, co se jako občerstvujou. A já úplně jako tady na ty jako věci nejsem, že se spíš snažím jako... makat a tady to dávat jako na stranu a nechávat si to třeba po nějakých jako úspěších. No, no dobře, makat. A teď máte chvíli volno, ne, po té olympiádě? Teď mám chvíli volno, jo. Přesně tak. Já jsem se vlastně včera ráno vrátil z Uzbekistánu, kde jsme ještě měli vlastně jedny závody. Aha. A teďka máme celý září, říjen, tak nějak volno. No to je krásný, no. Takže to máte jako úplný volno? Tak můžete opravdu celý den nic nedělat? Jo, můžu klidně celý den nic nedělat, ale... Jako ono je to vlastně horší, no. Že já se těším vždycky po té sezóně na to volno, ale jsem pak z toho víc unavený, než když jako trénuju, no. Že když člověk pak trénuje furt a pak najednou si dá úplný volno, tak je to pro to dělo asi jako horší, no. No tak ono, když máte dlouho volno to, a nepřerušujete to volno něčím, tak si na něj zvyknete a je to dobrý. No. A nesmíte spanikařit a udělat třeba 20 kliků večer. Musíte opravdu držet, jako. Jo, no, to já jsem jako držák k tomu. Savec má ležet, že jo. Jo, to jako zase dokážu tady. Jo. Občas si odpočnu. To mě nenapadlo nikdy. On by v tom byl kus rovnoprávnosti, že bychom se ráno si uši líčili oba. No, tak jako jasně, proč ne? Aspoň byste pochopili, jaký neber trend, moje vatičky. A já bych si pozval někoho. Jako na ten make-up? No, že by si to nedělal aby mě udělal držku pěknou. No, okay. No, jako tak to se dělá, ne? I pro chlapa. Že si můžete někoho objednat do domu, ať vás udělá? No. Teda myslím masku samozřejmě. Jasně. No ne, už se to dělá? Určitě, já nevím. No, já taky nevím. Já právě jsem si vědomý toho, že v tom nemám takový přehled, ale můžete si objednat, aby vás nalíčil, než půjdu někam na slavnostní setkání s někým, že jo? Určitě se to dá, si myslím. No, tak kadeřníci a tohle k ženám chodí běžně, protože oni je dělají celý dny tam. Jako jednu ženskou? No. Fakt? No přijde kadeřník a teď tam jsou v koupelně hodiny, že jo? Tak pokud přijde kadeřník a jsou tam hodiny, tak bych šla zaklepat, jestli je všechno OK. To ne, to já slyším kadeřníka. Nebo kadeřnici. Stříhám, ne, nechoďte dovnitř. Tak, ale oni spolu mluví vždycky, všichni ty ženy, i herečky a tak dále, vždycky. Tohle to zvedni, tohle dej tamhle, to je slyšet ten hovor takový. Ale že se to vlastně, je to něčím spravedlivý, že se to začíná už objevovat i u mužů. Jo, že na sebe víc dbají jako a tak dále. Určitě, já myslím, že to je fajn.
A zas vám to fajn? Vlastně. Jo. Tam jde o to, aby unesl ještě pak třeba koš s odpadkama nebo tak. V tom make-up nebrání? No. Můžete se šeredně zaprasit a může to být vidět. No ale je pravda, že to, co vývoj přinese, tomu se stejně nezabrání. A co z toho máte nejradši? Prosím, co mám nejradši? No. Nebo co jsou takový vaše oblíbené, myslím třeba z minulosti, nemusíte říkat teď, ale jo. Co jste dělala? No já mám ráda právě, že to je strašně pestrý. Já miluju divadlo, protože mám ráda přímý kontakt s divákem, mám strašně ráda, když reagují diváci na nás, když se s náma smějou, když s námi pláčou, když pak tleskáme si všichni navzájem, to mám hrozně ráda. Miluju koncerty, protože tam mám celou kapelu za sebou a teďka toho bylo fakt hodně, těch koncertů bylo to hezký. Já tam jsem tak trošku sama za sebe. A ty seriály nebo filmy mám ráda, protože je to zase úplně, no. Ty znáte, je to úplně něco jiného. Musíte fungovat s kamerou, se světlem pokaždé, třeba co se týče těch seriálů, jo, tak já vlastně nikdy nevím, jak ta moje role dopadne, že jo? Já se vždycky to dozvím měsíc dopředu a to mě strašně baví. Během toho natáčení těch seriálů jsem poznala spoustu úžasných herců, každý den jsem tam potkala někoho nového, takže vlastně si nemůžu vybrat jenom jedno a nechtěla bych dělat jenom jedno, což jo, věřím, chápu. Že... Tím asi spoustu lidí štvu, ale já prostě nemůžu přestat. Proč byste štvala? Protože jsem všude. Ne, ale to jsou takový teorie. Já jsem si říkala, že bych si vzala nějaký kurzy nutričního poradenství, že když už budu líst i z té ledničky, tak abych vám aspoň poradila, jako co si máte dát dobrý. Ale prostě. Víte, to se tak říká. On nikdo není pořád všude. Není, že ne? To jsou takový vlny a období a má to svou logiku, nějak to tak vznikne, tak to tak je, ono to pak zas tak nebude a pak to zase třeba tak bude. To je hezký, já bych děkuji. Se tím vůbec nevzrušoval, ale vždycky se to říká a je pravda, že to vychází z určitý herecký řevnivosti, protože herci myslejí na to, tam bych mohl být já, nebo mohla být taky já, no ale to bych nebral moc vážně. Děkuju, to no. Je hrozně hezký. No to není tak hezký jako... Je to jasný, ale... No. Ale já to nějak nedokážu, já jsem extrémista, do všeho prostě na 100%. A co z toho máte nejradši? Prosím, co mám nejradši? No. Nebo co jsou takový vaše oblíbené, myslím třeba z minulosti, nemusíte říkat teď, ale jo. Co jste dělala? No já mám ráda právě, že to je strašně pestrý. Já miluju divadlo, protože mám ráda... Přímý kontakt s divákem mám strašně ráda, když reagují diváci na nás, když se s náma smějou, když s námi pláčou, když pak tleskáme si všichni navzájem, to mám hrozně ráda. Miluju koncerty, protože tam mám celou kapelu za sebou a teďka toho bylo fakt hodně, těch koncertů bylo to hezký. Já tam jsem tak trošku sama za sebe. A ty seriály nebo filmy mám ráda, protože je to zase úplně, no. Ty znáte, je to úplně něco jiného. Musíte fungovat s kamerou, se světlem pokaždé, třeba co se týče těch seriálů, jo, tak já vlastně nikdy nevím, jak ta moje role dopadne, že jo? Jo, já se vždycky to dozvím měsíc dopředu a to mě strašně baví. Během toho natáčení těch seriálů jsem poznala spoustu úžasných herců, každý den jsem tam potkala někoho nového, takže vlastně si nemůžu vybrat jenom jedno a nechtěla bych dělat jenom jedno, což jo, věřím, chápu. Že... Tím asi spoustu lidí štvu, ale já prostě nemůžu přestat. Proč byste štvala? Protože jsem všude. Ne, ale to jsou takový teorie. Já jsem si říkala, že bych si vzala nějaký kurzy nutričního poradenství, že když už budu líst i z té ledničky, tak abych vám aspoň poradila, jako co si máte dát dobrý. Ale prostě. Víte, to se tak říká. On nikdo není pořád všude. Není, že ne? To jsou takový vlny a období a má to svou logiku, nějak to tak vznikne, tak to tak je, ono to pak zas tak nebude a pak to zas třeba tak bude. To je hezký, já bych děkuji. Se tím vůbec nevzrušoval, ale vždycky se to říká a je pravda, že to vychází z určitý herecký řevnivosti, protože herci myslejí na to, tam bych mohl být já, nebo mohla být taky já, no ale to bych nebral moc vážně. Děkuju, to no. Je hrozně hezký. No to není tak hezký jako... Je to jasný, ale no ne, tak on je to takový exotický svět, ale nic. Když no, tohle nič. Řekněte v Indonésii, že jo? No. Tam by to sedlo možná, no. No, to je pravda, ale no, a ona je nějaká burza, kde si můžete sehnat ty hady. Jo, jo. Ale to není tak jednoduchý. No, je i není. No. Důležitý je si zjistit hlavně co nejvíc informací a pak třeba můžete dojet na největší českou burzu tady, aha. Na Chodově. A tam si ty hady pořídit, no, nebo další exotický zvířata. Jo. Máme třeba korálovky mexický a ty žijou třeba 10-15, jenom. Jsou takový chudáci trochu. No chudáci, co by za to lidi s psama dali, kdyby... No to je pravda. 50 no. No. No tak já jí dám zpátky. A kde jste jí sehnal? Tohle se vylíhlo už u nás. To se vylíhlo v Berouně, jo? V Berouně. Čili to je kraj ta Královská Berounská. Ano. Celým názvem.
A vám se tam takhle líhnou, tak to se tam mají dobře, když se takhle líhnou. Jo, právě. Jo. Nejenom, že nás to baví, ale právě na tom je pak, myslím si, ten chovatelská ta největší odměna, když se vlastně ty hadi jako namnožej. To je začátek toho celého procesu. Zazimovat toho hada, odzimovat, nechat na ní, ať se... S tou zimou, promiňte. No. To mě zajímá, jak se zazimuje. Jako on potřebuje stuhnout, ne? On trošku potřebuje stuhnout. No. A to je vlastně jakoby co největší přezvěst toho vlastně, že zase přijde to oteplení, ta hojnost té potravy a to zvíře pak se má půjde rozmnožit. Takže my to musíme samozřejmě v zajetí udělat jako uměle, kdy to zvíře nebo to terárko zhasneme, stáhneme teploty. U těch královských třeba je minimální teplota 17 stupňů, níž by neměly klesat. Minimálně 17? 17, což je docela hezký to je ještě, docela, v tom by se dalo žít, no, ale pak se máme... Dá v zimě docela dobře i pro lidi. Dá, ano, ale horší jsou, máme ještě užovky amurský, ty mají vlastně rozsah vlastně areálu až někam do Ruska, no a ty bychom museli správně dávat třeba do lednice. Jo takhle, že... Nedávám je tam. A že byste měl jednu lednici jenom na hady. Na hady, vlastně. No. Vyhážete zeleninu... Pak se večer člověk splete a hodí do vody dole a... Vyhážete zeleninu a do posledního šuplíku většinou by tam mohla být už. Mohla být už. No a jak dlouho to je? To zimování většinou je tak na 2 měsíce. Pak se mezi tím vlastně to zvíře hibernuje. No. A potom vlastně postupně zase se odzimovává postupně, jo, že ta teplota nesmí vlastně vylítnout jako rychle. Aha. Takže postupně ji zase zvyšujeme na tu standardní jejich. Pak začneme předkládat potravu, aby tam došlo k té hojnosti a jak se... Aha, tu utíká. No, jak se protáhne, on je malinká, tak jak často bude takhle v televizi, ale... To je pravda. Necháme jí prostor. Ať se takhle, tak pojď broučku, já tě dám zpátky tady, no. To tam je kůra, jo. No. No. No a takže se odzimujou, oni se nažerou, pak na to vlítnou a... No a pak vlastně my další 2 měsíce čekáme vlastně, než... Další 2 měsíce čekáme, než vlastně ona vyklade... Já se nemůžu ani dívat. Je to tak, že když ji nevidím, tak ona mě nevidí taky, že jo? No jo, určitě. Jo. Takhle. Stejně měla asi centiák odzad, ale to nevíte. Naštěstí jsme ji rychle stáhli. Pecitron byl na vás nabroušený. Ale pane Vaněčku, promiňte, taková delikátní věc, trošku je to mimo ty hady. No. Vy máte tady ty. Tohle to? No. No tomu se říká snakebite. Jo, ale vy toho je máte to tam hodně? No. Ne, a není s tím problém nějaký? Teď jsem byl na rentgenu, protože jsem před týdnem měl zánět dutin. Měl jste zánět dutin. No a muselo to ven. Takže byl s tím problém. To šlo ven a zase zpátky? Zpátky. Tohle blbě, to jsem měl čerstvě píchlý. Trochu to bolelo. Co, tohle? Tohle, no. Jo, ale ne, že tady to máte jako to hodně. No. No a když vy jste to musel vyndat. No. A pak se to dává zpátky. No. A kam jste to tam dál? Do těch bodanců, co tam je vlastně. To jsem... máte bodance? No jako do těch děr, řekněme. A kde to máte? Ty máte jako ze zemi? No. To je? Jo, takhle. To muselo bolet, ne? Bolelo. Máme i tetování všichni. No tetování tady, má kde kdo, ale tohle to jsem nevěděl. No, a tohle zrovna bolelo nejméně. Jo, ale že to jsou taky paličky jako... Kuličky. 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 A tady jsou hroty? Jo, to jsem ani neviděl. No a tady taky? Jo, tady jsou ty v uších ještě to. No. Ne, ale ty paličky, to si představuji, když chytnete chřipku a hodně smrkáte a kejcháte. Jo, já jsem se toho taky bál. Tak to úplně bubnuje, ne? Bál jsem se toho, to byl jediný piercing, kterýho jsem se bál a v pořádku. Jenom člověk musí vědět, jak si to správně čistit, aby... No dobře, když mám rýmu velkou a smrkám, tak jak čistit, no. Tak smrkám jen to sviští, ne? Utřu hadem a duda. No. Ne, ale že jsem si říkal, to může být bolavý, teď to máte tam vevnitř ty záseky. Tak... No není, to bolí první tak měsíc. Ježišmarja. Maximálně. To bolí měsíc. No. A když vás kousne tohle, jak je to horší? Já vím, tak já nechci ani mě kouslet. Ne, to já taky toho, nechci, ale... A máte ještě něco na sobě takhle? Všechno na obličeji. Na obličeji. Tetování různě. Tetování, to je nuda už dnes. Ne, tady to začíná končí. A v tom uchu je to taky zajímavý, že vy tam máte vlastně ještě jeden otvor takovej. Jo. Takový jako... Takový větrací. A proč? Líbilo se mi to.
jenom jako designové. A tohle to opravdu, tomu se říká snakebite, takže to snakebite, sedělo jako kimiči. Jo. Mm-hmm. No a máte partnerku? Mám. Jo. Dokonce některé holky se na to dají balit, je to stejně roztomilý v té určité sféře lidí, jako malý štěňátko. Tak já mám třeba velkou krajtu. Počkejte, jak štěňátko? Jako, že vy jste štěňátko, že máte Ne, ježiš, to na tohle mě neužije, ale to ne. Ale jako většinou taková ta balící hláška, nebo vůbec ten content hlavní, že nabalíte holku třeba někde na procházce, že máte roztomilý štěňátko, tak se dá nabalit holka i na hezkýho hada. Třeba. Ne, to na hada, ale já jsem se ptal kvůli těch paličkách. No tohle, my jsme furt u těch paliček. No ne, co říká tomu partnerka, ten palička. No, ne, to má... Papap, a ona je celá od krve, že jo? Možná čerstvě po tom piercingu, to by bylo blbý. Že jí to poškrábe jako. Jo, no proto tady mám kuličky a ne hroty. Jo, vy jste tam původně měl hroty. Měl, no. Já... Ježišmane. No to je zajímavé. A i v tom nose. No. Tam jsem měl taky hroty. Ne, ten je novej. Tam, to jsem radši ani nevyndával. Jako ještě. Ten nos je novej? Ne, ten nos ne. Ne, ty hroty. Ty hroty. Aha. Ne, to je zajímavý, tak ono, je to taková impozantní jaksi symbioza. Má to tam nějakou že souvislost. Máte, no, že jo. Když třeba jdeme na terarijní burzu, já musím sklidit toho hada. Kam jedeš? Děkuju. No. Vy jste říkal něco, když jdete na tu burzu? No. No, říkal jste, že... Jo, že když jdem na... No, já už stejně nic nevím, počkejte. Šlo o ty paličky s těma hadama. Jo, no, že když jdem na tu terarijní burzu, tak je tam hodně jako lidí, kteří mají nějaký takový jako tuning. Jo. No, že je to taková poznávací značka. A to jsem rád, že to vím. Je to pravda. Kam na ulici, jo, a víte, že má hada. Jo, ano. Většinou jo, většinou jo, je to pravda. To je zajímavý. Je to tak, no. No a ono to teda vyžaduje vlastně i od té partnerky, jako sebou Budešovou byste asi nemohl žít, no. No to... Teda vy jo, ale ona ne. Ona se mnou ne, no. No ne, tak ta žena, která má pochopení pro hady, to taky jako... No ze začátku to bylo takový, co máš doma, 80 hadů a ty, dva psy. A říkám, tak tady je to klasika, normál. No. A... Půjde to, nepůjde, no šlo to, že jo, šlo jde to, no. A ne... už nemáte ty dva psy, evidentně, ne? Mám, dokonce jsem přikoupil třetího. Jo. No. No tak oni pak ty lidi na tom lpí, na tom svým zvířeti, tak jo. A tahle by sežrala menšího psa takovýho, když sežere kohouta. Asi jo. No. Ale ono jim to podle mě, ono by mu to ne, jako nevonilo. A tak, když on sežere kohouta, jak dlouho pak nežere? No tak zrovna si to nemusí pak žrát třeba celý měsíc. Celý, to ale praktický. No je, že jo? Celý měsíc. Teď si vemte toho křečka, který ho krmíte skoro dvakrát denně. No. No a hada, který se nakrmí jednou měsíčně. To je ideální mazlíček. A já bych dal toho křečka tomu hadovi. No já taky. A nemusíte krmit křečka. A po křečkovi jak dlouho nežere had? Určitě celý den, ne? No to tady v tom případě... Ježišmarja. Jak dlouho mu vydrží křeček? Jako... Ne, ta je šťastná, že je tady. Co je, jo, takhle. Tak tě zaklopíme, hele. Ona už je i vzdorná. Ne, ale třeba když si dá křečka nebo potkana, tak... Trávení tak týden. Zhruba. No, tři dny až týden. A vy to poznáte, že už jako... Většinou ten had zvýší aktivitu a šmejdí zase po terárku, co kde se hne. A dokud jako tráví, tak leží a... Leží a nevíte o tom hadovi nic. To samý, když se slíká. No, a tak tomu závidím, že si dá kohouta a měsíc má nažrán. No, já taky. My jsme většině u té lednice, že jo? No. A člověk, no tak... Ono je to taky... Ono ho vidíte v něm a ono ho posunuje, že jo, v tom těle. Jo. Je to tak. No. Těma svalama si pomáhá vlastně a tlačí ho do žaludku. No. Ale všechno to v něm zůstane. No, ty enzymy se pak postarají o svý, natráví to hezky. A ono se to nezhodnocuje, já mu dávám žrádlo a všechno a nic, jo? No, člověk by to čekal, ale myslím, že moc ne. Ne. On není takový zájem o ty velký hady. Není. Mm. Nebo aspoň tady u nás v České republice. A který je nejdražší? Nejdražší? Ty bláho. Tam to jako, může to skákat do velkých jako cen, ale třeba strašně zajímavý jsou krajty novogvinejský. Ty jsou třeba kolem 80 000 už potom.